Luci, začni. My jsme byli hodně překvapené, my jsme to nečekali. My jsme to vůbec nečekali, bylo to velmi rychle. My měli jsme asi kolik, 4 dny. A já jsem šla na pivo s manželem a nechala jsem doma spící 2 děti. Takový šok to byl. No úplně nemáme a těšíme se. Bude to výzva. Jaké to doma má, ne? Jestli můžeme přijít. Jestli můžeme k němu přijít organizovat. No, to by byla grace. To bychom hrozně rádi. Tak máme určitě respekt a veliký. Cítíme pokoru, nebo já, jestli jako no. Takovej jako zvláštní mravenčení, ale doufáme, že to zvládneme. To byla poslední otázka. Děkuji. Děkujeme. Děkujeme.